první tak co nemá. A dneska jsem zahrát s speciálním hostem Tomášem. Dobrý den. No nic, my jdeme na video. Pokud jsem se toto video vám bude líbit, dnes nechat like a mě odběr, ano. Vidíte, když dáte odběr a like, tak pak budete tančit. A my si vyštíme na to. Tak jdeme na to, pojď. OK, máme přesně 4 sekundy, 3, 2, 1, OK, tak co dáme? Já bych dal hard, zase. No, můžem. Protože je nějaký romf kafe. Kdybyste tady tu hru chtěli zahrát, když tak se jmenuje Bake a Baby. A já jsem se spadl, nebo spadl. Jsem chycenej. Ne. Nejde pro mě teď. Když tak se ta hra jmenuje Bake a Baby, když já tu hru vám do popisku, by se chtěli zahrát si. No jo, tak já zase jsem zemřel, klasika, you lost, good it. Mhm, já taky. Okay. Děcko, je to čaku. Děcko, nazad, ty si vidíš, ty čaku. Come on. Mám ho? To dítě si se mnou hraje reálně. Čau. Kur. Ne, kdy jsou ty mimina, tyjo? To nevím. Já jedno vidím. Já vidím zatím teda žádný. Někdo je roleplay v tunelu? Určitě bude, se sadím. Ej, běží! Či já jsem to teď krostala ven? Je tady takhle. Čičku pár. Good it. Nice. Já roleplayču. Běž. Ty máš taky droubu a vyhrali jsme. A pokud byste chtěli takové podobný videa s mým hostem a já jsem byl chycenej, tak když tak dejte like. Že jo? Ale mohli bychom jako točit spolu častějiš, ne? No to je jako. Bohužel sociální sítě asi nám nemůžu asi dát, protože mu nemá žádný sociální sítě, ani YouTube nic. Pak jsme Instagram, ale ten má soukromý, bohužel. A mě taky můžete dát follow na Instagramu. Teď dítě profičilo, tu dílku. Jdu ven, pojď sem. Teď tam skáče to obíčko. Ty šťáku. To dítě slítlo dolů. Ano. Nice. Vyhráli jsme. Easy win. Čau. Nezvím, na shledanou. Auč. Teď běží. Ne! Já jsem lidi skočil dolů. Já to vidím. Hruza. Jo, přímo jsem se tam přímo dolů jsem letěl, přímo tam. Jak to Když tak tady máte honik, jste chtěli jen tak projít, i tak prostě. Tady máte jeho skin. Čarec! Kámo, my jsme tady jediný, kdo má, když jsme tady na počítači, jak ostatní mají mobil, to koukám. Rychle, pojď. Jdu. Jsme tady sami. Ne, jo, jsme tady sami. Jo, tak počkáme. Tak si jenom napojte. Teď funguje ní. Jaha, já to nemám. Jdem za tím proskoumat okolí. OK, jdem. Aha, tady už jsou lidi tam, tak pojď dovnitř. Tak. Co mám jít? Proč tady jsou sakra dvě stejný? Tak pojď. OK. Tak. Mama z pizza. Mama z pizza. Extreme. Ne, to je těžký. Fantasticko.
It's Spanish. Franci. Tady dítě. Jo, to byl jak tady profíča, jako je turbína. Ten týp kam je furt čumí, kam jdu. Já žijem. Kde jsou všichni? By mě zajímalo, kde jsou všichni teda. Tam bude hra, ne? Čekat. Jo, ty můžeš ten důledničky. Nice. Ich tady byl hůj nahoru. Já nevím, kde jste vůbec. Na spolu, ale... Čas tam ubývá, tak už budu asi stát. Bože, co? Vy jste byli za mnou? Ne. Že ne? Bude to dobrý den. Ty svině. Pšukno. Tak já se peču v peci. Děkuju. You lost. OK, tak zase jsme kuchař. Spíš se dá říct pizzař. Jako jste jako mohli na co nějaký půsty pro ty pizzaře, nebo takhle ty prostě ty lidi. To prostě ty louje děti, že jo? Myslím, že když se koho někoho pomalí, tak třeba mohli třeba na 3 sekundy třeba spít. Tady si dopeče. Dobře. Jsi ty? Dobrý den. Myslím. Tady, takový budík. A ona. A ty. Víš, mě spekta jedíš teďka? Ne, spekta jedíš mě týmejca. Jo. Myslíš mi říct, kde? Tady! Jo, tam šoknu, nebo tam co? Ex. Tak to ne. A mažem pryč, mažem. To už jsem ukradl děcku. Ty! Já se v tom radši už nic nebudu vyjadřovat. Kde je to děcko? Já ho tady slyšel. Prej, já ho tady slyšel. No tady. You lost. 5 FPS, 4 FPS. Pojď. Co dáme? Máme na pizza. Airlines. Jo, dáme letadlo, tam mi přišlo to jako víc jako prostředí. No skvělý, zase jsme děti. Můžu mokrat. Já jsem vřel. Já jsem letěl přímo do vojdu. Říká se zvolno všimnout. Hej, ty děcko jedna. Na to bylo mokrat jsem hned. Já bych dal potom poslední hru a ukončil bych video. Jo, můžem. Bude to fajný. Nic to ne, rychlá chuťovka, odládí hrušky. To jsi ty? Ne, pomoc. Ne, vůbec to nejseš ty. Pomoc. Prej, help me. Prej, to není on. Je to ale uložený ho takhle, přímo takhle, jako tmelíka. Jo? Dostal jsem 4 damage, 4x damage. Nebo 2x. Hej. Dobrá, jsem umřel, zdá se mi to takovou teďka tady hra s námi hraje na svíc těch lidí. Hraje na svíc. Jej. Já se dám budu. Kamerá, my jsme nejděli na tom, na počítači. Já vím. Pocám. Kurva typka! Ne! Já jsem to děcko. Pito, my boy.
lidi, já to neudělám na schovat, jsem fakt slítl. Hebe, help me. Chudák dítě, you lost. Co? To dítě by na krimu. To je ten jako tady hnědý dítě. Víš, přičmoulí? To asi kvůli tomu, že jsme ho vetli. Prebra. Zase jsme vyhráli. Mně přijde, že furt vyhráváme, když jsme velký. Než malý. No tak, já jsem provázal. Ten určitě, no jasně, teď už jde všichni, rozraž to, rozraž to! Já jsem zase v troubě, skvělý. Čau dětko. To je hezky voní, asi dítě. To je náš kamaráda. A jo, čau kamaráde. Užíváme se to spolu, už to neužíváme. Tak dáme poslední kolo. A... Jo. Ok, tak to dáme. Asi Airline zase, že jo? Ano. Počkej, aha. Ty seš tam pozorně. Jaha lidi, tak já jsem teda špatným. Víte co, já vám to tady nerej střihnu. Ok lidi, jsme na konci toho videa. Pokud se toto video líbilo, se hned like, odběr a zvoneček. A my se tady s vámi rozloučíme. Takže se hezky se mějte. Takže čau lidi. Rozlouč taky se. Čau.